Aloha tanky si, vítám vás u svého dalšího dáte hry World of Tanks a dneska tady máme první videjko ze série Test Server 918, jupí. Říkám první videjko ze série, tak co tím myslím? Myslím tím, že bude pár videí, jednak tohle, pak tři videa o lehkých tancích a to desáté, což vidíme tady tanky, osmé, teda deváté a osmé úrovně. Dále pak bude ještě jedno videjko, které bude speciálně o extrémním canceru zvaném artilérie, protože teďko jsou ještě víc nesnesitelný než kdy dřív. Takže, promiňte, se musí vysvrkat. Takže začneme od toho, nebudeme začínat od prostředka, ale začneme pěkně ze začátku, takže si hodím tady, si to přepnu takhle. Tak aktualizace 918 veřejný test. Takže první, co je důležitý, úprava matchmakingu. Tady je popis, jaký to bude prostě nový pravidla. Když bude ne víc než 3 tanky na vrchol, než budou top tier, maximálně 3. Ne víc než 5 uprostřed. A víc, musí být tady víc vozidel než tady. A v dolní části musí být víc vozidel než uprostřed. Takže VGčko připravilo nové trojúrovňové bitvy. Což znamená, že budou desítky, devítky, osmičky, nebo sedmičky, šestky, pětky a budou třeba tři nejvyšší, pět prostřední a sedm spodních. Nebo 2, 5, 8, 3, 4, 8, 2, 4, 9, 3, 3, 9, 2, 2, 11, 2, 3, 10, 3, 5, 7, je takhle. A chtěl bych říct jednu věc, pokud se stane... hned ten zápas najdu. Tenhle. 3, 3, 9. A pokud tohle opravdu budou tady devítky a tady sedmičky. Tak ano, sedmičky si budou moc hrát proti sedmičkám. Bude jich celkem hodně, ale prostě pokud tady bude E75, STIčko a dejme tomu T54, tak jsem zvědavý, co proti ním a navíc budou v čitě. A vymlátí těchto 6 tanků. Tak jsem zvědavý, jak proti ním budou hrát ty sedmičky. Dále tady je dvouúrovňová bitva, což všechno povídá název, budou dvě úrovně, takže třeba 5 desítek a 10 devítek, 4 11, 3 12 a to je všechno. A jednoúrovňová bitva, což název napovídá, bude vždy 15 proti 15 úrovní tanků jednoho týru, což vlastně budou random desítkový CVčka. Tady nějaký, že postupně se to bude nějak měnit a hlavně, co je že důležitý je, že pokud prostě po nějaký době vždycky matchmaking koukne, který mapy ti hráči hráli a hodí hráče tak, aby se dostali na mapu, kterou ještě nehráli, což je příjemný, že se nebudou opakovat tolik mapy. Dále rovnoměrně sestavené týmy, takže bude se balancovat počet, aby oba týmy měly stejný počet dělostřelectev, což nevždy se dneska daří. Stejný počet lehkých tanků, což je taky důležitý, přece tom oči jsou oči týmu. A stíhačů tanků teďko, přece tom, když dostanete za liter od jak panzera a jedete proti Němetku ruským, co dává za 320, tak je to rozdíl. Ale co je problém, je, že to bude nebude platit na těžké a střední tanky, což jako ty bitvy budou pomalu ztrácet různorodost, ale bude to takový víc věrovnej, no nevím co od toho čekat. Nicméně to znamená, že bude na jedné straně, na obou stranách 5 TDček, 3 lighty, 2 artiny, což je 10 tanků a zbylých 5 tanků budou těžáci nebo metka. Takže se může stát, že jeden tým dostane metka a druhý heaviny. Užijte si Himmelsdorf třeba. A nebo pak Prochorovka, kde zase se budou hodit ty metka. To proti heavinám. A proč to není ještě pro těžký a střední tanky, VGčko to ospravedlňuje tím, že přece jenom já to ukážu hned, když se koukneme a ne, tady takhle, když se koukneme na trojkový těžáky, tak je tady typ 91, že by musel čekat, dokud se nepřipojí další. Chcete říct, že opravdu je tak málo typu 91? A pokud někdo hraje typ 91, tak si zaslouží čekat, že hraje takovou plečku. Pak tři maximálně artiny v jednom týmu, což OK, ale furt je to hnus.
zvlášť teď, když budou omračovat. Teďko bonusy přepracují za XPčko, takže pokud budete hrát v cheatě první až třetí týry, nedostanete žádný procenta. Pokud budete hrát čtyřkovou cheatu, tak dostanete procento, ať už vyhrajete či prohrajete. U pětek 2%. Extrémní bonusy. U šestek 3. U sedmiček se toho začíná lámat. Co se týče výhra pro 5%, když vyhráte, 4, když prohráte. U osmiček 10% za výhru, 5% za prohru. Devítky 20% ku 10 a desítky 30 ku 15, což celkem může hodně ovlivnit hru. Tady o těch mapách, že matchmaking, analyzujeme bitvy a analyzujeme mapy, na kterých hráli tankisté z dvou nově vytvořených týmů, hráli za posledních 10 bitev, pak je umístí na mapu, kterou nikdo z nich v posledních hrácích neviděl. To jo. Tak jako to jsem fakt dál zvědavý, jak to bude fungovat. A je to pro všechny mody. Takže pokud máte, dejme tomu, pouští hřeka standardní útok, obrana, střednutí, tak to každý se bere jako jedna mapa. Jedna samostatná mapa, ne jako, že jo, byl na pouštní hřece, ale bylo to standardní, tak mu dáme útok, obranu. Ne, prostě to hodnotí. A no prostě, že to bude takhle, že se počítají samostatně. A pokud budete často dole, tak pak by vás měli hodit nahoru. Pak upravení artin, takže je zvýší přesnost, zvýší čas zaměření, zvýší jim to rychlost palby, seberu jim průbojnost na hečku, což je dobrý, seberu jim APčka, hity, což je taky dobrý, seberu jim poškození, ale dají extrémně cancer omráčení a navíc budou mít větší splash a budou poškozovat častěji posádku a moduly, což... Já to tady zkusím přiblížit, tak abyste to viděli, tak tady s tečkem se udělá ten kruh a koukajte, bum. Dohromady za nějaký litr nebo co. Což opravdu úžasný. Pak označení, jak to bude vypadat. Takhle klikne téčkem vedle, ukáže kam až může zasáhnout splash, což je důležitý. A bum. A prostě Artiny budou dávat přímáky. Ukazatel ochromení, což... Nevím, jestli to bude vidět, ale to bude samostatné video o Artinách. Tady sledujte, nad tankem se objevilo odpočet sekund. Pak a Battle Assistant, samozřejmě špatný podle VGčka. A to ukazuje, jak to bude vypadat na Westfieldu. Jo, za 3 kila, za 4 kila neprobije, ale pak zapálí. Jo, enjoy. Pak přidají lehké tanky až na 10. úroveň, což je pěkný. A k tomu se dostanu v garáži, až o tom budu mluvit. A pak taky, že jak malý, tak velký sady nářadí budete moci po 90 sekundách znova použít. Tak já si to připnu na vodko. Tak, jdeme na technologický stroj. Co se týče sovětů, tak začátek zůstává stejný. Jo, počkat, LTG jsem zapomněl si vyzbrojit. Aha, no. Mám ho v topu, jo. Tak na 7. týru sověti mají tuhle novou ohavnost. Ty boho, ale, no, omlouvám se, jsem na ní úplně zapomněl. Tak ho ještě rychle dovytrénuju. Opravy, zlepšit. Maskování, zlepšit. Což, co oceňuju u sovětských tanků je to, že lehkých tanků je, že nabíječ je zároveň radistou, takže to ušetří jeden slot pro velitele. A, takže tady zase opravy. Maskování, biáci. A dáme tady takhle. A jinak jsem si asi takovou 3/4 hoďku hrál. Dělám si, že jsem vybavoval lehký tanky 8., 9. a 10. úrovně, abyste to nemuseli se takhle
sledovat tady tohle, co momentálně provádím na 7. týru. Jinak mohl bych udělat i 7. týry, což bude, myslím, zahrnovat právě LTGčko a T71, protože to mám v garáži a mám tam celkem OK posádku a je i vybavená. Ještě si mě zapomenout na žárovečku. Jestli mě opravdu už hůř slyšíte dneska, tak se omlouvám, ale mám totálně ucpaný nos. Takže za to se omlouvám. No, třeba 2015-3. Tam je velký sady. Papáníčko. A hurá. Vybavíme to vertikál. Nabiják. A tady se myslím vyplatí spíš ta optika. Počmáráme to, ať jsme víc sníky. Raz. Dva. A pruhy. Tak jo. Takže Sověti budou mít tady tuhle zrůdnost na třetím, na 7. týru, který bude po LTTB. Vidíte, že penetrace je celkem slušná na to. Celkem slušná penetrace. Dohled s dobře vyzbrojenou posádkou 450 metrů skoro, což je fajn, což je celkem OK. Pak když koukneme na 71, no je pravda, že ji nemám zrovna taky dobře. Tak přihodíme a tě vidíme dobrý porovnání. No, což je výhoda opravdu u těch Sovětů, že se rozdělí ten prostorová přestavivost a to druhý ostříží zrak, myslím to je, nebo tak nějak, to co má velitel. Říkám, že tady mám celkem OK posádku, což myslím, že 2 3 čtvrtě skillu normálně je dobrý. Ale přece takhle to bude lepší. No, někdo by šlo munici, jo. To přece nám to předělali. No, takhle to může být. A dáme kolu, ať si taky kluci napijou v bitvě. Něčeho nealkoholického. No. A dohled je celkem jako hodně luxusní na tomhle stroji. Kolik to má základu? 390 a tohle má kolik? 360! No! LTG nemá zrovna OK dohled. Nicméně zpátky k sovětskému stromu. LTGčko na 7. úrovni, na 8. LTTB, na 9. Lightweight a na 10. T100LT. Já si to teďko přehodím. Sověti lehký. Takže LTG na této úrovni vidíte, že maskování má opravdu luxusní. Pak je LTTB s vylepšenou penetrací, což určitě myslím, že je vylepšená. Na 9. Lightweight opravdu s vylepšenou průbojností. A na 10. T100LT. Co se týče dalšího národa, což jsou Němci, tak tohle tu zůstává stejný, na 7. se zůstal špic, ale přišel on ten o zásobník, což je pro něj smutný. Na 8. je HVK, 12 mu budu říkat HAVK. A na 9. je RUčko a na 10. Panzer, Rheinmetall Panzerwagen. Takže tady máme HAVKa, což je prostě vývoj toho a sakra, špice. Na 9. RUčko, taky myslím, má lepší penetraci. A na 10. Rheinmetall Panzerwagen. Vypadá to, že nemá depresi. Nicméně zdání klame, má 10 stupňů depresi. To proto, že jak vidíte tady tuhle část, tak ta se vyklápí směrem dolů, takže dělo čumí nahoru. Dalšího na řadě máme naše milé amíky, u kterých je to celkem víc. Z M5 Stuarta už se jde teď na dva lehký tanky na čefičko a M7, která je teďko nově lehkým tankem. Oba vedou dále klasicky na lehký tanky, ale pak se to zase zbíhá do T71, ze který se pak jde i typicky na
To je pas na som heavy, ale pak jde na Bulldoga, to je 49 a Sheridana. Takže zase koukneme na americkou lineu. Takže 71. Klasika, ta přišla průbojnost. Přece jenom, sedmička se 175 mm penetrace by byla celkem hodně OP. Zůstalo 6 nábojů v zásobníku, což je OK. Rout tam taky pěkný. Já se už těším, až se zahraju se 71 proti nějaký pětkám. Jako to bude masakr tenhle stroj. Na osmičce Bulldog, který, pozor, má teď zbraň z té 71 z verze 917.1, jak měl. Akorát s delším časem nabíjení, což je takový problém, no. Ta 49 tam má možnost klasické houfnici, anebo 90 mm dělo, které má slušnou penetraci, ale zase gun handling taky není úplně nejlepší přesnost, ale o tom to není, že by tohle měly být lehký, teda, že by to měly být snipři ty lehký taky, a ne sice Sheridan, což je opravdu taková hnusná velká krabice, ale pokud rádi kempíte, tak máte výbavu sebou, ale prostě ta krabicovost toho zhoršuje prostě maskování o dost. Jinak zase můžete mít jak houfnici, tak dělo. A myslím, že to dělo je snad i stejný, ne? Ne, není. Dokonce ta... Můžete mít 105, která má lepší průbojnost. Jo, počkat. Má nějakou nízkou, ale damáš. Ohoho. Nějaká divná 105. No prostě můžete namontovat 105. Což vypadá, že prostě vám protáhli, no, že udělali už jahle další, jo. Další národ z malých tanky jsou Frantíci, což samozřejmě byla původně klasická lehká linie. Tady dole to zůstává stejný. Na osmičce Baťák 12T. Dobrý den. Pane Bachut. Takhle. Po něm, který má, myslím, zbraní teď z 1390, stejnou, akorát tý mu sebrali dva náboje. 1390 se posunula o tier výš, má lepší penetraci, ale přišla o jeden náboj. Na tu 90, ne? Ne, 75 dokonce to má ten bečet. A na topu 1305, která, koukám, že lehkým tankům sebrali Alpha Damage. Že nedávají za 340, ale za 300. Co to plácám? Že nedávají za 390, ale za 360, což je taková podpora pro středňáky, aby lehké tanky nebyly takovou konkurencí. Přece jenom, je to druhá fáze té serveru a ještě se všechno může změnit, což na to bych rád upozornil. A poslední, kdo zbývá, jsou Chongové. VZ-132 zůstává na 8. týru. Myslím, že mu trošku buffly penetrace, ale to si nejsem jistý. Na devíce VZ-132Ačko, která má taky stovku s lepší penetrací, a pak je tu 132 jednička s 105, avšak tentokrát je za 390 alfou a celkem pěknou penetrací. Když se koukneme ještě na ty zbylý desítky, co má, což znamená Němce a Rusa, tak Rus má 300 alfu, což je zase horší, než mají sovětský metka. A Reichmetall má takhle jenom taky 360 pene. Což je celkem zajímavý. No a to je, myslím, téměř všechno. Já tady jsem... Udělám ještě jednu věc, kterou jsem chtěl udělat. Přehodím sedmičkový lehký tanky do porovnání a ještě ukážu porovnání. A, takže 7 light, takže to je 92? What? What the hell? 92, tak o tým jsem neslyšel. Co? Co to je? No fuj, to je hnusný.
No tak jako, ale má to 10 stupňů deprese, no? Ty vole. Proč to má dva takový nádory tady? Co to je? A je zajímavé, jo, to je jako přes kopulku je horší ta deprese, no? Co to je za zrůdu? Jak to má pancíř? 38 mm, jo? Fuj, ten hnus. Samozřejmě, až na pár výjimek to je. O, fuj. To je ten a overmatch to stroje. Takže je Aufkill Panther. Já samozřejmě bych to mohl přepnout na public test. Takže LTGčko, špic, 71, tohle premiák to ne, premiák to ne. 13, ne. Tohle. Sovět, Němec. Já myslím, že to je všechno, jo. Tak. Když koukneme na desítky, tak ano, mám dva Sheridany, protože jeden má tu 105 a jeden má tu houfnici. Takže nejlepší penetraci má tady VZ-ko, pak je Rheinmetall, Panzerwagen. Po něm následuje Sheridan se 105 a Armistrian se 105. Pak testovka a nakonec Sheridan s houfnicí. Vidíte, že ta damage je opravdu taková nezajímavá na ty 105. Samozřejmě tady poduje u ty obří hečka. Co se týče rychlosti střely, tak na tom jsou dobře Sheridan, VZ jednička, testovka a Rheinmetall, to má 1200 metrů za sekundu, 105 na 13 a v ztrátce má jenom 100 metrů za sekundu. Hečka jsou opravdu jiný. Co zaměření? Nejlepší má Sheridan se 105, následuje Rheinmetallem, pak jsou VZ a testovka a pak je 13 105 a na chvostu samozřejmě houfnice. Co se týče snajpování, tak určitě Rheinmetall Panzerwagen, ale na to, že to není vybavený nějaká extra OP přesnost. A fakt, že jo, 0,36, no. Nevím, proč je tady 0,35, takže nejlepší sniper prostě je Panzerwagen, pak Sheridan se 105, VZ-ko a 13. Nejhorší, co se týče děl, je testovka, ale je to Rus, takže to vyvažuje Gun Handling samozřejmě. Jednak nejhorší překvapivě houfnice na Sheridanovi. Co se týče rozměřování, tak nejlíp je samozřejmě na to celkově Rus. Pak překvapivě houfnice na Sheridanovi se 105 Sheridan, tady má slušný staty za pohybu. Pak je VZ to, po něm je 13 a nejhorší překvapivě Rheinmetall Panzerwagen. Takže sice je to přesný, ale musí to dlouho čekat na to výhředí. Při otáčení věží jsou na tom nejlepší Sheridan a testovka Sheridan, když má 105, pak je VZ to a pak 13 a Rheinmetall. Takže ty jsou celkem nepřesný, pokud se točí věží. Samozřejmě s třáckou. To se rozmíří, když jedete, takže to nemá cenu tam zastopovat a točit věží. Po výstřelu nemá cenu, poškození taky nemá cenu. Elevace 20 stupňů na VZ a Sheridanovi, jinak 15 stupňů a visko jenom 12. Deprese, což je výhoda pro Sheridan a Rheinmetall, ty mají 10 stupňů a visko má 8 stupňů depresi a Číňané s Rusem mají 5 stupňů depresi, což není úplně to, co chcete. Takže co se týče rychlosti, tak dopředu jezdí nejrychleji Rheinmetall, po něm testovka AMX 1305 a pak Sheridan s VZ-kem. Dozadu couvá nejrychleji zase Rheinmetall, ale i teďko s testovkou
Přiněných 25 dozadu, což opravdu je příjemný. 23 dozadu couvá VZ, 22 couvají Sheridan s AMXkem. Co se týče počet koní na tunu, tak nejlíp na tom je VZ 30 koní na tunu, po ní následuje Reichmet. Ne, to je hmotnost, takže to ne. A co se týče počet koní na tunu, tak vede testovka s 48 koníky na tunu, pak je Rheinmetall. Po něj následuje Sheridan s houfnicí, Sheridan bez houfnice, IMX 1305 a pak VZ. VZ má sice nejhorší počet koní na tunu, ale má zase nejlepší odpory terénu. Potom následuje Rheinmetall Panzerwagen a Sheridan. IMX 1305 a nejhorší je překvapivě testovka. Co se týče pancíře, tak u Sheridana ho nehledejte, u VZ hledejte na věži ze předu. I u té stovky tam můžete hledat i na spodku. Rheinmetall nehledejte a IMX taky nehledejte. Co se týče HPček, tak Sheridan s Rheinmetallem mají 1600 HPček, 1500 mají Sheridan s Rusem a František má 1400. Co se týče hoření, tak na tom jsou dobře testovka, Rheinmetall a 1305, 10% a Sheridan s VZ mají 12%, takže to není nic tragického. Co se týče základního dohledu, ten máme kde? Jo, 420 metrů dohled na Rheinmetallovi a Sheridanovi, 400 na VZ a 1305 překvapivě má 390 metrů dohled, což je stejný jako testovka. Řekl bych, že Fratík by si zasloužil větší dohled. Pokračujeme druhým kolem. Což jsou devítkový lehký tanky a já se musím vysmrkat, i tak to neumluvím. Takže DPM-ko má nejlepší 390, ta T49 se 105, pak je houfnice, ta 49, pak následujou hodně vyrovněné na ně VZ a Lightweight, pak je RUčko a nakonec 390. Penetrace nejlepší je na VZ, pak RUčko, 95 se 105, s 90, 390 a teda Lightweight, 390 a houfnice. Tady tohle nemá se to nějak porovnávat. Rychlost střely. Nejlíp na tom jsou, nejlíp na tom je 390, což má krásně pěkně rychlou střelu. Pak RUčko se 49, s 90 jsou na tom stejně, pak je Lightweight o 30 metrů pomalejší, což je skoro zanedbatelný, VZ a pak zase pomalá houfnice. Gun handling, tak vidíme, že nejlíp na tom stojí RUčko, pak je 49 s 90, VZ a Lightweight, což mají taky pěkný čas zaměření, pak je 1390 a pak samozřejmě houfnice. Přestost, takže RUčku má pěknou, 90 taky, 40 s 90 ještě celkem OK, nic moc, VZ s Lightweightem a pak houfnice, no to nemá co probírat. Co se týče gun handlingu jako přeotáčení věží, tak samozřejmě Lightweight kraluje, pak je zase houfnice, 90 na 49 a pak jsou zbylý tanky. A zase když otáčí věží, tak 49 obří kruh. Jinak při otáčení věže kraju Lightweight se 49, 49 když má 105, ta 90, pak je RUčko, VZ a nakonec je 13. Se stupňů depresi má zase Američan k Němcem, Sovět AČ měl zase 5 stupňů a 90 jenom 6. Elevace 20 stupňů pro Američana a Číňana, pak je Němec 18, Sovět se 17 a František se 12. Nejrychleji dopředu jezdí RUčko, pak Lightweight, 49 a pak 390 a VZ. Dozadu nejrychleji 49 s RUčkem a pak jsou Číňan, Rus a František. Co se týče počátku dní na to, tak Lightweight 30,6, pak je RUčko 25,5, VZ 24, ty voho, už zase koukala špatný údaj.
Ach jo, a nikdo mě neopraví. Někdy největší počet koní na tunu má překvapivě 49 s houfnicí, pak je 49 bez houfnice, Eručko, Sovět, Číňan, Frantík. Co se týče odpor terénu, tak na tvrdém terénu jsou stejně všichni stejný, samozřejmě lightweight nejlepší. Co se týče na středním terénu, což je pole, louka, takový prostě, který je ještě OK, tak tam kravuje zase lightweight, pak je Číňan, Němec, Frantík a Američané na tom nejhůř na měkkém, což je třeba Bažina, zase Sovět nejlíp, pak je Frantík, Němec, Američan a VZ-ko se zahrabe do bahna. Pancíř zase a něco málo na VZ-u, jinak jenom lightweight. HPčka, takže Eručko se 49 mají 1400, což je stejně jako 1305, jako desítka, což je takový dobrý, ale pro ty HPčka jsou jako osmičkový metko. Pak je lightweight 1300 a 1200 pade má VZ a nejhůř na tom je 1390 z 1200 HPčky, což je jako už sedmičko. Tohle tak Američan s Němcem vykralujou VZ a lightweight mají 390 a Amisko jenom 380 hold, což není dobrý. Amikrát hoří, neraz hoří zase Němec. Předposlední kolo, Bulldog, Lezeto, Letotebo, Hav, Bačet a jsem přidal skvělně i GF, což bych mohl přidat i tady na srovnání. Ježkovi zraky. Takže DPM nejlepší GF, pak je Bulldog GF, protože přece jenom je těžký, ho nemůžu ponerfovat, že by to naštvalo lidi, co si ho koupili, takže GF na tom bude dobře. Po Bulldogovi je tady LTTB, Číňan, Němec, Frantík. Penetrace, nejlíp na tom je Číňan, pak je na tom GF, pak HAV, Bulldog a poslední jsou LTB a 12 tunový Bečet. To zase úplně nemá cenu koukat na to. Kalibr se pohybuje od 76 mm na Američanovi až po stovkovou zbraň na Číňanovi. Rychlost střel má nejlepší Bulldog a to z toho důvodu, že má v základu APCR a na Goldu Heated, ale tam už je ta rychlost střely znatelně horší. Tady jsou APCRka, které jsou rychlejší, že ano. To samozřejmě, že jsou rychlejší. A to je na většině strojů, kromě HAVku a GFka. Takže budou krásně snajpuje, ještě slušně snajpujou LTTB a Bečet. Co se týče rychlostřely, VZ-ko ještě celkem OK, GF-ko, už takový bolestivý a HAV má líný střely, pokud jsem mu tam nedal hity, což jsem nedal, protože 360, 630 a 630 je opravdu hrůza. M-time nejlepší GF-ko, Bulldog, HAV, překvapivě, to byl a nejhorší Bečet a VZ to. Co se týče přesnosti, tak LTTB a HAV mají 0,35, což je pěkný, pak jsou Bečet, GF a Bulldog a VZ to je nepřesný extrémně. Ne. 0,30 to je krásná přesnost. Pokud hejbejte té tanky či běží, tak určitě kraju Bulldog, LTTB a VZ to. Co se týče věže, tak je na tom slušně ještě GF, ale ani tohle není hrozný, ale pořád jsou horší, ale je to o jeden bod, co se týče při otáčení a otáčení na místě pásiči, pokud jedete. Takže zase tak hrozný to není, jenom pokud otáčíte věže, tak HAV a Beče 12 jsou na tom hůř. 10 stupňů depresie mají zase Američan s Němcem, standardním premium je 8 stupňů depresie, Beče 6 a Číňan opět 5 stupňů.
dopředu nejrychleji jde GF-ko, pak jsou LTTB, Vechat a Bulldog. O trošku pomalejší je Havk a nejpomalejší, ale stále rychleji je Číňan. Co se týče počet koní na tunu, pozor, je to tenhle řádek. Tak jasně kraluje Havk, 36 koní na tunu, pak je Bulldog 34, 33,95 má LTTB, 33,33 Bečet, pak je VZ to z 28,8 a nejhůř na tom je GF 21,28. Co se týče odpor terénu, tak na tom na těžkým, na pevným a středním terénu jsou na tom nejlíp Bulldog s VZ, kdo se pak je na tom ještě OK GF, Bečet nic moc a co se jako pořád jsou tu krásný odpory terénu tohle, ale oproti Bulldogovi a VZ-ovi se LTTB a Huff budou hrabat na místě a nikam nepojedu. Jaký terén kraluje? Bulldog, pak je GF-ko, po něm VZ-to, Bečet, LTTB a Huff se zaboří do bažiny úplně. Pancíř trošku na LTTB, občas i něco na VZ-u v autobahnucu úhlu, ale to je tak všechno, spíš ne. Tohle 400 metrů na Bulldogovi, krásný, 410 na Havku, což bude dobrý scout, osmičkový, ale asi línej. GF taky slušný dohled, tak 380 metrů, no, jde to, VZ to, LTTB to byl a Bečet. Jinak Bulldog, Bečet a GF radi, budou rádi hořet. A jak známe, Bulldoga tak i bouchat. A co se týče sedmičky, LTG, Špic, 70 jednička, VZ to, AMBXko a GFko a HVXko, takže DPMko, nejlepší GFko, pak je LTG, 70 jednička, VZ to, AMBXko, Špic. Penetrace, nejlepší má penetraci Špic, teda VZ to, pak je Špic o milimetr, 70 jednička, LTG a 1375 a pak GFko má nejhorší. Tak, co se týče rychlosti střely, tak 71 má ty své super APC, což je krásná snipovací. GF-ko, AMX-ko, LTG-čko, VZ-to a Špic. Co zaměření? Nejlepší má 1375 překvapivě, necelý 2 sekundy, pak je T71 s 2 sekundama, Špic 2011, 2.21 mají LTGčko a GFko a nejhorší na tom je VZ 2.4. Přesnost. Silná stránka VZ 0.35 a Špic má taky 0.35 a i GFko 0.36 na 1375, 0.37 na T71 a LTGčko 0.38, ale zase má nejlepší to a nemá nejlepší. Všechno nejlepší, co se týče rozměřování, má GF-ko, pak jsou při pohybu pásama a při jízdě LTG-čko, VZ-to a AMX-13 při pohybu běží se k GF-ku přidávají ještě VZ-to a AMX-ko. Co se týče rozměřování, tak nejhůř na tom je při jízdě 71, ale zase Václav je pěkný při otáčení běží. Co se týče deprese, tak Špic kraluje 10, pak je 70 se 7. 6 stupňů mají GFK a 75 a 5 stupňů zase Číňan a Rus, což je takový klasika. Dopředu nejrychleji jde 67, 64 dopředu, následuje LTG 63, 61 mají Frantíci, VZ to má 60 a Špic 58 dozadu. 71, VZ to Frantíci 23, což je pěkný, 22 dozadu Špic a 20 LTGčko. Počet koní na tunu VD 1375 26,3, 26,07 má VZ to, pak je Rus, 71, Špic a opět GFko má špatný oproti ostatním strojům počet koní na tunu. Co se týče odporu terénu, tak překvapivě Rus je na tom nejhůř, co se týče těžké, pevného a středního terénu.
kde kraluje VZO a GFko, pak je smucatejnička s Hrby Střenáckou, pak je Špic a nakonec je LTGčko. Co se týče na měkkým, tak tam kraluje jdou Frantíci, pak je 70, ne, kraluje VZO zase, pak jsou Frantíci, 71, LTGčko, ale Špic se tam zahrabe až po pásy úplně, po korbu, že mu jenom věžbuje kuka z bažiny. Pancíř něco málo na LTGčku, ale já to otevřu schválně ten jeho pancíř, 3D model, tak vidíme, že tady má sice 110 mm, ale jak to je kolby, tak to bude procházet. Tady občas se dá najít nějaký autobahn zóna, což jako 80 mm, což může odrazit, ale jako trošku sidescrap se s tím dá dělat, nicméně budete chtít koukat spíš takhle na sidescrap, než jinak. Ale pořád, pokud budete videí za takhle, tak vám uvidí spoustu pancíře, takže tuhle karabici nesidescrapte. Jinak pancíř nehledat. A co zbývá? Počet životů vede a Číňan 900 890, GFko 880 mají a Špic a LTG, pak je 375 a nejhůř na tom je T71. Co se týče dohledu, tak Špic a 71 s GFkem vedou 390, což je pěkný dohled, 380 mají Číňan a AMX 375 a LTGčku má 360 metrů dohled, tak já to přepnu. A to je pro dnešek všechno, já se schválně jak dlouho nahrávám. A 42 minut, 42 minut jsem vás nudil, tak jako myslím si, že byste určitě chtěli, úplně chcete ty aspoň jednu bitvu s nějakým takem. A lidi, nedám, tohle video dám teďko zpracovat, vyrendrovat, abych to ještě dneska 10.4. vyhodil na YouTube a zítra zkusím publikovat desítkový lehký tanky, pozítří devítkový osmičky. Počkat, já se otevřu kalendář. Dneska je pondělí, takže dneska tohle video v úterý desítky, středa devítky, čtvrtek osmičky, pátek sedmičky a v sobotu by měly vylíst artilérie. Takže jo, já vám děkuju moc za sledování, ještě jednou se omlouvám. Jestli jste mě měli problém rozumět, já mám extrémně odspalý nos, za to se omlouvám, jestli mi bylo špatně rozumět. Ale pokud se videjko líbilo, přesouhat nějaké informace, tak prosím dejte palec nahoru, napište mi komentář, co si myslíte o změnách celkově v VVOT, ať už matchmaking, zvěr arty, či ty lehké tanky. Budu rád i za odběr, v popisku naleznete facebookové stránky, e-mailovou adresu, kam posílat vaše povedené replay a hrané na www.replay.com. Pokud se mi bude nějaký replay líbit, tak já ho určitě zveřejním. A to je pro dnešek všechno. Ještě jednou děkuji vám za sledování a u dalších videí zase někdy. Aloha!